Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 a z našeho let's play za Ještěry. Ještě, než se pustíme do bitvy, tady proti, jak se jmenuje, Vsoranovi, spustíme obřad zuřivosti, který nám jednak přidá zkušenosti pro naše vojska, ale jednak nám přidá příjmy z kořisti po bitvě, které teď nějaké budou, minimálně dvě. Provedeme obřad. Tada, obřad proveden! Super. Bude zde jedna bitva a zde bude druhá bitva. No a já si tak říkám, zdali pak, my jsme vlastně minule tady došlo k incidentu s Karak Zorn. No. Trpají zdici jedni, počkejte. Můžeme ještě s někým obchodovat? Xalan Hupek. Tady se to zlepšuje. Tak, OK, oni jsou tady. Tady je jeden národ, tady je druhý národ. Obrovský moře. My máme dobře, tady máme tady jako pobřeží nějaký to. A můžeme s nimi obchodovat, jo? Máme tu možnost. Ale když jsme byli tady, a neměli jsme ještě tuhle provinci, tak jsme s tím ale obchodovat nemohli, jo. What the fuck? Nevím. Dohoda o neutočení. Neskoušeli jsme to minule už. Já teď nevím, jestli jsem to zkoušel před začátkem. Nebo v tomhle kole, nebo v předchozím kole. No to je jedno. Ratoku. Ty nemůžeš, co? No jo. Já možná budu muset Cylindura poslat za Krokgarem. Neb Krokgar bude po bitvě možná oslaben. Ale vypadá to, že zde se žádné síly chaosu nenachází, uvidíme. Každopádně jdeme na to! Vyhlásíme nekrachu válku, tím pádem budeme moci vstoupit do konfederace s tlakou. Možná, uvidíme. Tak. Zlatlan proti Nekrarchovi. Schválně, jestli nám pomohou. Pomohou? Pomohou. OK. Připište to prosím do příruční mluvnice češtiny. Pro nás to není velký rozdíl. To nebudeme vybojovat. To nebudeme bojovat, to je zbytečný. To je moc jasný. Minimální ztráty. Hodně minimální ztráty. Ani nebudeme doplňovat, spíš si dáme zkušenosti. A bude lepší. Výborně. Tím pádem se vyřešila otázka toho, že Cylindur nebude muset nám jít pomoci. My dáme opět přepadové postavení. Tak. A my si můžeme něco dovolit možná postavit. Na hadím pobřeží. Prokletá džungle, v prokleté džungle. Počkej, v zlaté věži možná začneme stavit asi ještě něco. Tohle to začneme stavit ve zlaté džungli. Tak, to je výborně, to jsem potřeboval. To asi teďka bude možná všechno prokletá džungle. Leda bychom postavili tohle za všechny naše penízky. Nevím, v hadím pobřeží, co bychom postavili v hadím pobřeží? Orientační mohylu. Stavil já tu šílenost, tu hloupost, jak se to jmenuje. Komu na výrobců zbraní se to jmenovalo, že jo? Ten úkol. Orientační mohyla. Počkej, orientační mohyla. Kde to zase bylo, ta orientační mohyla, pro boha. Proč tady ta bliká, ta šipka? No ne, ne, teď to nebudu znova hledat, to je jedno. Tak, chci je zastavit? Nechci nic stavit teďka. Jdeme dál. Probíhá rituál, my jsme byli první vlastně, hnedka kolo po nás. Byli elfáci, myslím, že?
Schválně, kam se pohne chaos. Bychom to mohli zrychlit, že? Ou, oh, elfáci útočí na trpajzlíky. Že by. Plavidla chaosu. Plavidla chaosu se přiblížila. Já přemýšlím, zdali na ně nová mise. Přepadni a poraz jedno vojsko. Pokusím se, když se snažím po druhý, sakryš. Tak... Zkusíme zablokovat, ono by jim to mělo snížit dosah pohybový. To znamená, on by se nemusel dostat, pokud zautočí na zlatou věž, mi to jedno, já půjdu bránit s Krogarem. Ale horší by bylo, kdyby prošel, já nepřipadl a on zautočil na hadí pobřeží, to by mě docela naštvalo. Tím pádem, my když ho zablokujeme a povede se nám to, on by tam nemusel dojít. Já myslím, že tam nedojde určitě. Takže Ratoku, je to na tobě. Musíš uspět. Ratoku! Ano, Ratok! Ratok úspěšný! Výborně. Tajemný vazal. Stegadon, Teradon, ty bláho. Blokovat armádu. Ještě si dáme další bonus k tomu. Tak. Tady stavět v podstatě nic nemůžeme, jenom v proklete. Zde můžeme stavět co? Generované příjmy nějaké, to mě bude stát v podstatě všechno. Já jsem tady chtěl stavět nějaký vojenský budovy, že jo? Tady máme teda ještěry. OK. Takže tady budeme stavět skinky asi, ne? Nebo tohle jsem tady vlastně chtěl stavět, že? Je něco z tohohle. Takže si počkáme. Co já jsem už postavil? Teradony nebo chladnokrevný? Chladnokrevný jsem postavil, že jo? Kde? V Teotikvě. Ne, tady mám skinky jenom. Co takových je skiní? Je to Tator Surpindar? Taky ne. Takže to musíme postavit v hadím pobřeží. Dobře. Takže já tedy nebudu útočit. A budeme doufat, že přepadneme, protože na to máme i úkol. Ještě se podíváme teda na ten... Na tuhle frakci. Tady se... Cože to řekl? Sík... No tak, tohle ještě nechtěj, určitě. Aspoň dohodu. Ani dohodu. Musíme počkat ještě chvíli. Ještě chvíli musíme počkat. Jdeme dál a uvidíme, co chaos. A hlavně Krogar, jestli se mu léčka vydaří a úspěšně přepadneme armády chaosu procházející zlatou věží. Vojenské spojenství. Já myslím, že s vámi teďka už si vojenské spojenství dát mohu. Protože jsem stejně ve válce s těma nemrtvákama. Tak... To mě netrápí. Orenští lučištíci šli dál. Zaujal nájezdnické postavení. Jo, já už jí postavil vlastně tu orientační mohylu. Aha, to je tady. Dobře. Jo, prosím tě, vím. Super. Jasně. Nový úkol. Udrží ve svém vojsku následující počet jednotek. 40. Nyní celkem není 37. Oh, 3 regimenty musíme postavit. Na verbu. Já s tím nemůžu nic udělat, že jo. Hrdina, zranit, jo. Já můžu zranit hrdinu. Ale proč to tady není, to nechápu. My tedy zautočíme na Vigorodobíce. To bude zase easy peasy, si myslím. A jasně, hele, automatika, nebudeme se zdržovat těmihle bitvami, 8% je. 8% je fajn. To doplníme. On utekl, my ho doženeme, já jenom se tady... Byl zabit v bitvě, perfektně. Já si jenom tady porozhlídnu, jestli náhodou se zde nenachází nějaká armáda chaosu, jestli se... Oni se vždycky tak objeví jako z ničeho nic, jo. Nečekáte je a najednou kuk z plozenci chaosu. Krogar má bot. Grimlock,
Ty kráso, to by bylo slušný. Já spíš potřebuji teďka se podívat na něco. Tak co ti dáme? Já potřebuji vylepšit trošku Krogara, aby byl lepší bojovník. Takže útok zblízka. Tak. Vy dorazíme. Výborně, armády chaosu. Já úplně nepotřebuji spěchat s tím doplňováním jednotek. Máme času dost, takže zkušenosti jednotkám dáme. Frakce zničená, to mi chcete říct, že oni měli jenom jednu armádu pro ten rituál? To na Skaveny šly dvě armády chaosu. Pravděpodobnost úspěchu přepadení, to si musíme zvednout taky. A my se vrátíme do Zlaté věže. Tam v rychlosti doplníme vše. Rocktucker! Ratoku, pojď se podívat, prosím, tady na Nekrarch, se kterým jsme teďka ve válce. No a my máme spoustu penízků. No, já budu asi muset koupit možná, co je tohle, to je ta orientační mohyla. Jo, dobře, tady jsem to postavil. Přijím ze všech budov v této oblasti. Paráda. Vylepšíme. Možná budu muset postavit něco, čím zvednu... Jo, počkej, jednak jsem chtěl v Hadím pobřeží teda... Já potřebuji trojku. Jo, trojku potřebuji prvé, sakryš. Takže tohle. Růst bych tam tady zvednul. Kvůli přebytku. To, že to máme 4 a 5, to bude trvat strašně dlouho, než to tady získám. Takže dáme tohle. A to bude asi teďka zase pro chvilku vše. Na chvilku, pro chvilku. Výborně. Tak, můžeme se podívat na diplomaci. Budeme se chtít spojit spíše se Zlatlanem nebo s Tlakvou? Já myslím, že Zlatlan by byl teďka lepší v tom ohledu, že nás to tak jako ucelí tady hezky. Otázka je, zdali budou chtít. Nebudou chtít. Nechtějí, oni jsou příliš silní. Ne, škoda. Tlakva zas tak silná není. Ale taky nechce. Chimini Gargoga. No, Chimini Changa. To je mi jasný. Chimini Gargoga. Vy ještě nechcete určitě nic. Sudenburg. Kde je Sudenburg? Tady jo. The Empire. Jo, tohle je Sudenburg. Empire. Ok, Empire. Já vám dám Empire. A Strigoská říše, ty určitě nebudou chtít. To jsou nemrtváci. Ty mě nemají rádi, ale schvalujou to, že bojují s jinou frakcí jejich rasy. No, tak jaký dobráci. To jsme hejbali, všechno jsme dělali, že jo? Teda kromě našeho Silendura. Já myslím, že jeho armáda skinků tím tady je dobře postavena a nic nemusíme řešit. No, otázkou je, asi začneme bojovat s Nekrarchem a vyšleme tam armády. Jak jsem na tom s Orionskými? Máme přístup pro jednotky? Máme přístup. Můžeme si dát vojenské spojenství, ale oni by chtěli pak, abych se přidal do války proti Arachnosovi, a to já nechci, takže zatím nebudeme. Odklikneme kolo a uvidíme, co nás čeká dále. Já jsem si chtěl ještě sakra podívat na Nekrarch, jak spadli. Tlakvá, no vidíte to, hele, jak chtěli to. Jo? A zase, já se nemůžu podívat teďka. Já se teďka nemůžu podívat, kde oni jsou. To mě strašně štve, že se chci prostě mrknout. Dobře, můžu se podívat, kde jsou, ok, beru. ale nemůžu se podívat, jak jsou silní. Ne, vstoupíme do války.
vstoupíme do té války, protože nechci rušit spojenectví. My do toho půjdeme. Mohl bych požádat Zlatlan, ať se pustí do války. Mazdamundi, no jo, to jsou oni. Přijat se do války proti jim. Jasně. No to, počkej, jak, kde jsou neobjevená frakce, ty jsou tady. Zíme, nechci válčit, to jsou tihle nebo tihle? Jedno z toho. Na třech frontách teďka válčit nebudu, hoši, to se na mě nezlobte. A je trošku moc. Jo, ještě jsem se teda chtěl podívat na 13. a 27. To je v pohodě, my jsme první. Dobře. Tak. Já myslím, že... Počkej, já myslím, že jednak tady potřebuji postavit tohle teda, poklad prastarého. Olala, zlatá věž bohů, co to je? Co to je? To tady budeme muset postavit. Tady postavíme toto. A toto. Tyto dvě budovy. To je dobré. To se mi líbí. To smažeme a postavíme tam toto. Takže tak. My jsme hodně napřed před všemi ostatními, co se destíček týče, takže jako úplně nespěcháme na to, si myslím. A můžeme tak zlatou věž bohu spíše teďka postavit. Ta bude vhodnější. No a vyšleme Kroggara vpřed do boje. Tak. Krásné, skvělé, úžasné. Jdeme dál. Zlatlan a pevnost Úsvitu sjednali mír, výborně, ještě před kolem chtěl, abych s tím šel do války, tak... On mi zase útočí na Ratoka, to je Parchant. Jo, víte co, proč já nemůžu na toho, on nemůže zabít šlechtice, on může zabít hrdinu a hrdina je tohle. Kargun, stříbrný roh, odvážný, leč pošetilý to trpaslík se snažil zaútočit a zabít, zavraždit zákeřně Ratoka, největšího ze skinků, což se mu samozřejmě nepovedlo. A my trpajzlikům bychom asi ukázali začet toho dráp, ale přemýšlím, že se podíváme, jenže on toho nenechá. A víte co, jenže to se budou furt a furt zhoršovat ty vztahy. Já budu zabíjet jeho agenty. A jako, to mi přijde strašně hloupý od toho počítače. A nesmyslný, jo? Nesmyslný hlavně. Proč útočí na mý ordinu, když my jsme měli dobrý vztahy, teď jsou na bodu mrazu, teda na nule, jo? Mimochodem ne nějak špatný, ale na nule. A my jsme měli předtím dobrý vztahy. A já jsem ani nevlezl na jeho území a on točí na území elfů lesních. Na mýho agenta, který mu nic neudělal nikdy. To prostě nedává smysl. Jdeme na průzkum prostě s ním. Haleme se, tady jsou. Tady mají frakt. Já bych se s tímma mohl nějak trošku zkamarádit třeba. My se zlepšujou ty naše vztahy. Tak, technologii vybereme nějakou novou, desíčky skinků, střelivo pro skinky, příjmy z průmyslu. To je hezký, ale podpoříme ekonomiku teďka. Příjmy z kořiště po bitvě, to se bude hodit, tak dáme tohle. Tak. Obrana vůči, nebo tady rituál bráníme v celku bez námahy.
Tady musíme počkat, počkat. Stavit nic nebudeme, čekáme. Jdeme dále. Jak by mě zajímalo, jestli trpaslík půjde i na území nemrtvých. Tam nás čeká nákaza vlastně, co? To bude docela problém. A? Dohoda o neutočení. Já přijímám vaši nabídku. Mrzští lidé. Nebraň a raději zoutoč. Já myslím, že my máme obranu slušnou, takže... Když se nám trošku ubere obrana, tak nám to tak neublíží. Tak. On má... Jaká je tady nákaza? Tam bude velká nákaza. Tam už mám přirozený ztráty. Upíří nákaza 96%. To je masakr. Dobře, my přepneme na postavení. Půjdeme na hranici. Ukrademe technologie. Mám trošku urychlý výzkum. To je hlavní město. S posádkou, která je slabá, chabá. Má sice hradby, ale to nás nějak netrápí. Nesmrtelnost. Určitě Ratokovi dáme nesmrtelnost. Tak. A hadí pobřeží. Ještě kolo nám zbývá. Dobře. Necháme to. 1986 to jsme postavili. Tady tohle. To je hustý. To nám dává slušný příjmy. Tor Surpindar. Můžeme postavit toto. Což je fajn, ale... Mě by to... Já bych pak nemohl postavit příští kolo ty budovy, které chci postavit. Oni stojí kolik? 4 nebo 6 tisíc? 3 tisíce. 4 tisíce. Já chci tohle z toho. 4 tisíce. Dobře. Takže já si můžu dovolit něco za 2 tisíce. Koupit. Tohle ne. Zde si mohu dovolit co? Zde si mohu dovolit už toto. No pozor. Mazda Mundi. Máme. Exotická zvířata. Budeme produkovat exotická zvířata. To je asi zbytečné. Věštecké jezírko. Jsme postavili si jezírko. Svatyně prastarých. No, necháme teďka tohle tímhle. To je taky drahý, já potřebuji něco za 2000 spíš. To je všechno 3002. Juju Lok, no já vím. Chrám Lebek. Nic, Hadí pobřeží čekáme. V Hadím pobřeží bych mohl teoreticky postavit zatím tohle. Nebo tohle? Potřebujeme růst. Pak to můžeme zbourat. Já tady nechám jednu úroveň, to je 500 zlaťáků. Ale je to prostě hezký růst. Tak, přepneme. A posuneme se dále. Vím, že trpaslíci neudělali nějakou blbost. Já mám takový neblahý pocit, jsem to tady nějak prošvihl, že Orion se rozmlátil o ty zelenokošce. A úplně se jim ten útok jako nepovedl. Protože tady nikde nevidím tu jeho armádu. Takže... To jako pro ně není úplně dobrý. Teď abych na to nezapomněl, tak v Hadím pobřeží postavíme... Ohle. Zbytek. Potřebujeme tohle. Potřebujeme 3200. Budeme šetřit na další budovy. No a my teďka zautočíme teda na Kasabar. To dáme automaticky, není taky co řešit. Nemusíme čekat, až budeme mít nějaké obléhací zařízení.
Tak, my to srovnáme se zemí, tady není asi úplně potřeba. Já teďka popravdě nemám ani zájem o to se nějak rozšiřovat, hlavně tímhle směrem teď. Takže to srovnáme se zemí. Protože já to nemám spojený, že jo, ty naše ty. Horší bude, jak budeme pronikat dál a dál do území Nekrarchů. Máme přicházet to stále více jednotek. My to budeme muset vzít přes lidi, přes jejich... území. Na nemrtvé máme bonus. Možná bychom se měli připravit i na trpaslíky asi. Ne, my... Já ještě podpořím... Ještě podpoříme ty. Buď to podpořím Krogara, anebo... Kroxigory. Ne, dáme poslední bonus ještě rům, tak. Ratoku... Jak to vypadá tady? Co tady mají? Tady je celá provincie. To je slušný sídlo tohle. Ale chabé obrany. Mně se zdá, že ten Warhammer 2 má strašně... nebo ta umělá inteligence z Warhammeru 2 má strašně malou obranu v sídlech. Respektive ty sídla nemají plnou obranu. Jo, Warhammer 1 to bylo vždycky sídlo, plná obrana. Tady skoro nikdy. Těžko říct, čím to je. Dáme poslední kolo. Já se pravděpodobně stáhnu. Nemá cenu teďka asi hlouběji jít ještě do jejich území. Náklady na verbování jednotek... takhle. Ty ztráty jsou blbé. Píří nákaza bude trvat dlouho, než se jí tady zbavíme. Ona je všude totiž. My dojedeme za hranice, dáme se do postavení a... My se nemusíme ani dávat do postavení, ale pro jistotu se dáme do přepadového, kdyby na nás náhodou někdo šel. Zautoč... Jaký je to hrdina tohle? Slabý hrdina. Prameny věčného života, ukradneme technologii. Tak. No a začneme Ratoka vysvíčíme ho jako kouzelníka taky. Jak to, že se mi už nedává bonus do té technologie? Nevadí. Ve zlaté věži... Jo, my nemáme přebytek ve zlaté věži. Proto by se tady hodil ten růst. Hadí pobřeží bude chtít přístav. Ne, dáme v Teotikvě, dáme tohle, tak, výborně, a to je pro dnešek úplně vše. A zajištěli, to vypadá docela v klidu, si myslím. Nějak nám toho moc tady nehrozí, uvidíme. To už by měli vzít, ještě ne, jo, ani obchod. Ani obchod, věž, to jsem nechtěl. Sudenburg, vy budete chtít obchodovat. Samozřejmě. FMTF! Přístup pro vojenské jednotky si dáme taky. Exterminate!
Doktor! A zase moc doktora Hu. Je vše. Budeme chtít ještě s někým nějaké smlouvy? S vámi ne, vy nechcete. To je váš problém. Teď si to zlepšuje z Karakzorn. Mě štvete, ale vás asi zničím. Otázka, jestli chci pak ničit ty zelenokošce. Ale na to je čas. Teďka hlavním nepřítelem jsou nemrtví. Krogar čeká na hranicích. My to vezmeme přes tady sídla. Já vím, že oni mají upíří nákazu i tady, tyjo, velkou. Ty jsou na tom docela blbě. Tyhle lidi. No nic, uvidíme. Nemůžeme to vzít? Nějak, oni nemají žádný podzemní, co? Není tady něco, že by neměl... Tady mají... A není tady... Není tady jako něco, že by byli odolnější vůči přirozeným ztrátám? To není. Nevadí. To je pro dnešek opravdu skutečně vše, tady na nás jde bouřka. Mě tady lákají tyhle ty tři lodě. Ještě tohle. Bych si docela rád vzal plus tohle. Asi po dokončení rituálu vyzveme Silendura, aby si tam zašel podívat. No ale každopádně, tohle je všechno. Pro dnešek aspoň. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, zahrajte Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play zaještěry. A my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.